Nové tréninkové centrum, hotel nebo energocentrum, tak všechny tyhle tři varianty zaznívají při diskuzích fanoušků o tom, co se staví právě tady za zimním stadionem. Tu správnou verzi a podrobnosti toho, co se tady opravdu staví, nám řekne ředitel zimního stadionu Josef Poláček, právě tomu bude věnovaný další díl Tip Sport rytířského měsíčníku. Vítejte u jeho sledování. Zimní stadion prošel rok a půl trvající rekonstrukcí. Ta je z velké části hotová, ale kompletní bude až ve chvíli, kdy bude odkolaudováno nové energocentrum, které se buduje mezi zimákem a fotbalovým stadionem. Začali jsme už v listopadu loňského roku, aby se to stačilo celý postavit a všechny ty agregáty, které jsou teď uvnitř haly, což jako podle pravidel není úplně košer. A tak se snažíme to prostě ty technologie, které tam budou použít z té staré strojovny a které jsou dobré ještě, tak se přesunou do toho nového energocentra. A ty věci kolem toho čpavku, ty nádrže a tyhle ty věci jsou už více jak 20letý, takže tam se rozhodlo, že to musí být nový, aby to splňovalo ty nějaký plány teda a hlavně revize pro tuto dobu. Součástí tadyhle té rekonstrukce bylo, i v loni se dělal celý výparník na druhý ledový ploše a to je vlastně součást i té strojovny chlazení. Takže ta plocha tam byla stará, tuším 37 let, takže jsme překonali nějaký takový ten běžnej ten, když ty plochy jsou, mají být starý kolem 25, ale když se to dobře udělá, je to pod revizima, tak se to může provozovat i díl. Hrozně pomohlo město, protože vlastně i v průběhu té rekonstrukce velký samozřejmě se myslelo i na to energocentrum, takže tam jsou částek peněz je dotace, ale zbytek samozřejmě musí doplatit jakoby město, jo. Takže myslím, že teďko do budoucna pro ten hokej, i když měl takový horší podmínky jednak kvůli pandemii, kvůli technickým věcem, takže to město zainvestovalo správně a teďko jenom to bude na hokej, aby jsme se trošku zvedli. Důvodem budování nového energocentra byla nejen modernizace, ale také nově znějící předpisy. Nový zázemí budou mít i ty lidi, co se starají kolem toho ledu. Budou tam mít doopravdy trošku lepší zázemí, než měli tady v tom starém zimáku. A bude tam vlastně stažený takový to srdíčko, to chlazení a všechny ty komponenty, které jsou tady nový. Jednak je to odvlhčení té haly, je to vzduchotechnika pro tu halu. Bude to tam přehledně na displejích. Teď je to ve fázi, že jsme měli jednání o nějakém řízení a vizualizaci toho chlazení, takže tam jsme měli nějaké připomínky, aby se optimalizovala i spotřeba, i ten chod. Stavba zatím probíhá podle plánu a kolaudace by mohla proběhnout v létě. Bude ale také záležet na tom, kdy skončí sezona kladenského A týmu. Vypadá to, že to jde nějakým způsobem všechno dobře, ten mráz nás moc neomezil. A mělo by se kolaudovat v poslední den v červenci, tuším, že to je. Bohužel teď tam vstupuje nějaký takový faktor. Dneska ještě nevíme, jak to bude s tím výsledkem hokejovým. Všichni doufáme, že to dobře dopadne a že doopravdy sezóna skončí k 31. březnu na obou ledových plochách. Což bychom si všichni přáli a hlavně bychom byli rádi, kdyby to tak dopadlo. A pokud se stane, bohužel je tam i alternativa, když tohle to nevyjde, tak ta sezona se prodlouží až vlastně do dubna. A tam trošku hrozí, že prostě ta kolaudace by mohla s tím být nějakým způsobem narušena. Jako, když bychom hráli bohužel v dubnu, tak tohleto odvežení toho čpavku, aby se to mohlo přesouvat, se taky přesune o nějaký den. Jo. Takže dneska nevíme, termíny víme samozřejmě, ale to prostě s tím nic nejde dělat. No. Aby jsme mohli chladit, tak ten čpavek tam musí prostě zůstat. No. Jak stavba nového energocentra pozmění dispozice stadionu? Bohužel jsme přišli o nějaký stromy, ale ten zákon nám ukládá v tom místě, kde je to energocentrum teďko, jo, tak máme i nějaký na to rozpis, že musíme ty stromy, které tam byly, tak vysadit tady v areálu. Takže už i teďko se s tím počítá, aby jsme dodrželi ty termíny vegetace, jo, takže jsou to tuším tři javory a dvě lípy,
jo, tak nějak dobře zvolíme pro ty generace, aby když to bude rost, jo, tak aby nám to tady nevadilo, aby to bylo hezký. Kolem toho energocentra prostě by měly být nový cesty, prostě vybudovaný a tam určitě to pro všechny bude přínosem, že jo. Protože chcem ty plochy zpevnit, aby potom, když tam je potom bahno, tak se to nosí do haly a těžko se to uklízí, jo, a je to pro všechny prostě nepříjemný. Takže i s tím kolem toho energocentra se samozřejmě počítá. No. Výstavbou energocentra bude dokončena největší rekonstrukce kladenského zimáku v jeho historii. S ohledem na prudké zdražování materiálů a všeho ostatního se nepředpokládají v dohledné době nějaké další modernizace. Bude se zejména udržovat. Plánujeme běžnou nějakou letní údržbu. Jo, to znamená část nějaký vymalování, no, různý nápady máme, takže tam je to vlastně ten klasický, tak 2,5 měsíce až 3 toho našeho volna, jo, tak to zase optimalizovat, aby už jsme pak po tu sezonu to. Ale to gro toho zimního stadionu, to znamená, to všichni víme, ta rekonstrukce byla velká, časově náročná z důvodu prostě, že to mělo ten technický stav, jaký mělo, ale udělali si tam nějaký rozhodnutí, že vlastně režie na té druhé straně je a za mě je to mnohem lepší, když se to udělalo všechno. Ta sezóna bohužel jedna se musela odehrát v Chomutově, ale zase teďko vlastně některé věci bychom dělali po sezóně a nemusíme. No, takže to město fakt zareagovalo fajn a že se to všechno nějak dalo dohromady a teďko vlastně ta hala je jakoby hotová, že jo. Z únorového Tipsport rytířského měsíčníku je to všechno a my se na vás budeme těšit zase za měsíc na viděnou.